Tak to uvítej, ale tohle to je tvůj úkol. Ty. A jak se vítá? No, to si vymysli. Dobře. A to se rádi. Musíš se koukat tam, to je první rada. Ano, a dál? A dál pozdrav. Ahoj. Neřekla jsem, abych se připravoval na pozdravování. No a ještě se musíš představit. Hele, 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 diváci. Tak pojďte za mámu. Teď se jenom podívám. Ale my máme tleska, tleskáme. Čau, tak já vás zdravím. Já se vedu. Ahoj, Nelino, pojď sem. Ona vás taky zdraví. Tak utíkej. Ahoj, já se jmenuji Petr a jsem brácha tady týhletý. A jinak mi říká taky junior. Jo. Totálně zabrděnej junior. Trošku se představ, co rád dělá. V jakém smyslu? Můj brácha vede geocachingový kroužek a vařící kroužek. Jo. Je to frajer. Ano, dělal jsem vedoucího, pracoval jsem s dětma, ale už s tím budeme z důvodu zakládání rodiny pomalu končit. Tak a máme tady sourozenecký tag a budeme se zároveň ptát na různé otázky. Máme tady 16 otázek, na které odpovíme oba, pak máme každý připravený 5, já jenom 4 otázky, na které odpoví ten druhý. Třeba jedna ještě napadá. Hele, čůrá Nelina. Proč mi čůráš na moje pití? Chceš pokládat první otázku, nebo ji mám položit já? Tak první položte a pak položím dvě já. Cože? No jako na střídačku, jednu ty dvě já, dvě ty dvě já, dvě ty dvě já. Budeme to dělat na střídačku jedna, jo? Dobře. Takže první otázka, kolik je tomu druhýmu? Tady je to strašně jednoduchý, Anděla se narodila v tom 0. roce, to znamená, co je za rok, tak tolik je a před zářím minus 1. To znamená, že jestli je rok 2018, tak je to 18 minus 1, tudíž je jí 17. Wow, a jsem to teď viděla na dortu, je ti 32. Není. Je ti 32. Není. Prosím, řekni mi, že jo? Ne. Mimochodem, tohle je můj druhý nejmladší bratr. Ano, ale jsem ten nejstarší. Nejstarší se kterým se baví. Nejstarší od mámy. Baví. Chceš teda vidět, kolik mi je? Já vím, kolik je. No 86. ale narozeně nebudu mít tak za pár dnů. To je ono. Ty jsi mě zmátl. No takže je ti 31. My máme totiž narozeninovou oslavu a natáčíme to narozeninový oslavy a jsem měl na dortu 32. Takže to je matení nepřítele. Ale ten dort byl taky lživej. Aha, hlavně ten maminči. Byli pa špatný číslo. Mladili o dva roky. Ale já jsem to opravil, uřízl jsem z dvojky vršek a dal jsem to do byla z toho 4. Ježiši Kriste. V čem si jste a v čem si nejste podobní? Tak můžeš říct. Dobře, tak v čem si jsme podobní? Až na rodiče. To jsem nechtěl ani říct. Sakra. Ale po rodičích, po mamince máme oba dva absolutně neuvěřitelný smysl pro humor. A ale taky máme velký nos. Ne, ty máš velký nos. Ty máš taky velký nos. Ne, ty máš, velký nos. Ne, ty máš velký nos. Ty máš ale taky velký nos. Ty. Já ti říkám, že máš velký nos. Já mám hezký nos. Ahoj, Nelino. A tím chceš říct, že já hezký nos nemám. Máš krásný nos. Zase čura. Ne, teď kaká. Fakt? Jo. Z něj u toho kulí oči. Proč nás kouká? Ale hrozně. Tohle si myslím o vašem videu, už to smrdí. Takže oba dva máme skvělý smysl pro humor. Ano. Anděla obdivuje smysl pro humor. A ale ty nemáš rád tak moc černý jako já. Mám třeba rád o Hitlerovi nemáš rád pohody. Mám rád pohody o Hitlerovi. No, když jsem zvedla ruku, tak tě moc nebavila. To není moc vtipný zvedání pravý ruky. Mám takto velký obsah, který vyskočí takhle vysoko. Co jdem, v čem jsme nejsme stejný? Až na pohlaví. A na věk. Tam je ten věkový rozdíl. Já si myslím, že kdyby jsme byli zhruba stejně starý, jak je to stejný, tak Anděla vyrůstala v době tinky vinky dipsy lala a to. To bylo skvělý a vím, že vás to hrozně, že jsem se chtěla koukat a vy jste to nemohli přepnout. Ano, a furt to bylo tuli tuli, nech mě bejt nebo vytáhnu nunu. Cože? Jo, ty se zbála nunu. Kdo je nunu? To je ten Nux, co tam jezdil. Jo, ten Nux je nechutný, ale. Ano, vidíte, bojí se nunu to teďka. Ano, už vím, že nejsme stejní. Ségra neumí vařit a já jo. Já umím vařit. Já umím vařit. Jsem natáčela natáčecí ano, to vařecí video. Tady by bylo skvělý, kdybys tam ukázala to, jak ti dopadlo tvoje vaření. Jak se třeba pekla. Já za to můžu, to může babičina kuchyně. Protože ti máme ještě spoustu skvělých společných věcí. To samozřejmě. Tak třeba oba jsme hráli geocaching. Já celý jeden rok.
Ano, založila vlastní kešku, jmenovala se to Big Time Rush. To byla skvělá keška. Víte, chcete něco vidět a to bylo úžasný, Sehra mi pouštěla. Já jsem ti říkal, že to bude trefný. No tak dělej, já to můžu vystříhat, ale že? Ne, tohle nevystříhneš. Angela přinesla video originál v angličtině a říkala, musíš mi to přeložit, ještě k tomu nejsou titulky, já to musím vidět. A říkám, samozřejmě, není problém, já ti to přeložím z ruky. Tak jsme vyleděli kuchyni na zemi, já jsem to překládal z ruky. To byl ten film, ten mraž. Ano, to byl ten celovečerní film. A pak tam hrála písnička, teď, tohle je ten úžasná písnička, to musíš slyšet. A teď tam začala hrát... Help, ne? Jo, help! Please come on body, help! Please somebody, help! Angela, to složili oni, to je jejich nejlepší písnička! Já říkám, ejš Angelo, ale tohle složili Beatles. Beatles jim to ukradli! Promiň, ale Beatles už jsou dávno mrtví, my to asi těžko mohli ukrást. To není pravda, to není pravda! Třetí otázka. Nejlepší a nejhorší vlastnost toho druhýho. Tak, ty. Já nevím, já tě jako obdivuju celýho, ty seš jako dobrý, ty seš tejpek. Tejpek? Jsi tejpek. Co na tobě neobdivuji, já tě nevím, že vůbec se sebou nic neděláš, ale pořád seš na tom líp než Martin. Běhání je nedůstojný způsob pohybu a unesu velký plný hrnce. No ale jako chápeš, tak už, je tím, tak už jsi starý, že jo, tak ty nepotřebuješ se sebou nic dělat, ale starý, jsi manželství, za pět tak minut, nepotřebuješ za pět minut umřu, dotočíme tohle video a hnedka umřu. Tak, hezký vlastnosti, to už jsem říkal, to je to stejný, má super smysl pro humor, jestli sranda, ale je pro každou ptákovinu, což je super. A špatný vlastnosti občas je dost, ale dost protivná. Ale jenom občas. A co jako? O čem byla vaše poslední hádka? My jsme se nikdy nehádali. My jsme se ale nikdy nehádali, až na to Big Time Rush, ale to byla naše poslední hádka. To nebyla hádka, to bylo jenom, že ty si tvrdila něco jiného než já. To přece není hádka. No já ti nevím, ale když jsme se o tom bavili docela dlouho, víš tohle to konstatování. Ne, my se nehádáme, já nejsem hádací ty. A to je kvůli tomu, že se uvidíme tak jednou. I když jsme se vídali častěji, tak jsme se nikdy nehádali. Ne, já se jako nehádám moc, jenom když je fakt jako o něco, co se mi nelíbí. Tam se manžel Verčo! Hádali jsme se někdy? Tak, pátá, Jo, my si musíme s manželkou hádku naplánovat. Jsem hádací typ? Cože? Jsem hádací typ? Lže. Nejoblíbenější zážitek s tím druhým. Já miluju, když si se mnou chodil do kina. A do akvaparku, to bylo skvělý. My jsme měli věrnostní kartičku do akvaparku, to bylo fakt bomba. Jo, maminka vždycky zavolala, Péťa, mám koupený další do akvaparku, nechci ještě s Andělou. Jo, super. A já jsem Anděle řekl, Andy, na tobogán s tebou nepůjdu. Maximálně jednou, dvakrát a třikrát, ale víckrát ne. Pak budu celou dobu jenom střídat. Bublinky pára, bublinky pára, bublinky pára. Takže Andula, takhle lítala ten tobogán a já jsem byl bublinky pár, bublinky pár. Vždycky, když jsem byl v těch bublinkách, pojďme na tobogán! Už jsem byl třikrát, já už nejdu. Protože on jak je velký, tak mu to strašně sviští. Sviští. No, já jsem potřeba odpočívat. No, tak pára, to jsem nechtěla, já nesnáším sauny. Nejhezčí zážitek s mojí sestrou. Co bylo opravdu top. Ne. Jo, super zážitek, když jsme byli vybírat psa v útulku. Jo, to bylo skvělý. Včera jsem koukala na starý fotky z toho. Mikoušek vypadal úplně jako postižený pes. On byl jako totální, jak chcípáček vypadal. Bylo to na stejném místě, jako bylo to cito, taky dobrá náhoda. Jo no, já jsem si tady vzpomněla hned. Nebo... Ale on ten na zážitek nebyl zase tak dobře, když jsem zapomněla open car. Máma mě za to strašně moc seřvala a já jsem se pak celou dobu bála, že mě chytnou policajti a budeme platit pokutu. Tak byl super zážitek, když jsme chodili do zoo. My jsme byli v zoo na keškách. My jsme byli v zoo na keškách. Jo, byli jsme v zoologické zahradě na keškách. Já jsem s tebou byla v zoo. Jasně. Aha, tak to se nepamatuju. A byli jsme tam zadarmo. Super. Od útů. Jo, vím. Kde je víc nenažraný? Já. Tady je problém v tom, že my jsme nenažraný stejně, jenom na tobě to vidět. Na tobě to bude taky brzo vidět. Ne, nebude. Oprava už je. Můžu po něm něco hodit? Tohle to je jako kámen. Já jsem víc nenažraný. Já myslím, že jsem taky nenažraný. Já dělám kuchaře a jím celý den. Jakože já vyžírám spolužáky o přestávkách. A vědí o tom? Půlka z nich ano. A kdo si myslí, že je větší shopaholik? To si odpovídám já, protože já bych řekl, že ty. Jako ty objednáváš furt něco z toho, ne, to je Martin. Jako ale taky objednáváš z AliExpress. Ne, já na to mám manželku. Ale ty jsi příšerný shopaholik jako jídlo. Ty pořád kupuješ jídlo. Ano.
Protože máš rád jídlo. Já nemám na jídlo peníze, protože utrácím za oblečení. Někdo má na jídlo, někdo na oblečení, no. Já na oblečení nemám. Protože ty utrácíš za to jídlo, že jo? Třeba tu do košily, co mám na sobě, mám už 12, 13 let. Tak jistý, cože, ale takhle si nebyl velký před 13 lety. No, byla mi trochu větší. Dražko, to máš do budoucna. Tak, a kdo je větší bordelář? Ty. Hele, takhle. Já sice jsem bordelář, ale jednou za 14 dní mě vezme obrovský uklízecí rafl a všecko to uklidím. Ale to je jako to je vyblejskaný dokonale. Já nemůžu být bordelář, protože moje manželka pořád uklidí. A i když jsem neměl manželku, tak jsem byl vždycky uklizero. Měl jsem organizované hromádky věcí na stole. Kdo se líp učil ve škole? Ty. Já rozhodně ne. Ale ty umíš strašně dobře anglicky. Ale za to může, to je taky dobrá náhoda. Já jsem se měl učit na maturitu na češtinu a na matematiku. Zase jsem se na to, jelikož jsem to dělal dálkově dovolenou. A místo toho, abych se učil na maturitu, jsem se díval na Hvězdou bránu v angličtině s titulkama. A pak najednou z ničeho nic jsem dokoukal kompletní Hvězdou bránu, SGC, SGA. A to by to mama dovolila. To je ono, mě by to dovolila. Takže když jsem se koukal potom na nějaký jiný seriál, který byl v angličtině bez titulku, tak najednou na to koukám a říkám si, počkej, tak je divný, je to angličtině, já to rozumím. Už jsem dlouho žádnou otázku nečetl. Jo, ty si chceš přečíst otázku, tak jo, tak si ji přečíst. Kolikátá je to otázka? Desátou. Takže kdy má ten druhý svátek? Nevím. Ty nevíš, kdy já mám svátek. Na Andreu. Ale já se zeptám, kdy máš svátek. Vím, že Petr je dvakrát a ty slavíš na Petra a Pavla, když tady je v červnu nebo v červenci. Nějak v létě. Vydrž, musím trošku umlčet psa. Jo. Mám se mi toho dělat. Noší bylo do půdy, tam se bojí. Jaká byla vaše speciální hra, když jste byli malí? Tak to mi musíš říct, protože to já nevím, to já si nepamatuju. Já jsem jí zavíral do krabice. Oh, jo, to bylo skvělý. Anděli tatínek jí v té krabici vozil. Jo. Anděla si strašně ráda hrála s takovýma těmi polystyrenovýma kostkama. Molitanovýma kostkama. Já jsem měla molitanový kostky. No, takový ty čtverce 2Dčkový, kde se vyndali. Ano, a vyndali se různý obrázky. A pak je měla dávat správně do toho. Akorát, že problém je v tom, že naše hra spočívala v tom, že já jsem seděl a hlídal jí a ona si hrála. A dávala to úplně špatně. Nevím, co si pamatuju, a to nevím, jestli jsem hrála s Martinem nebo s tebou. My jsme z těch kostek udělali tunel a posílali jsme tam balóny. Tak to muselo být s Martinem. Martin má ty konstruktivní hry. To si to se mnou nikdy nechtěl zahrát, bez ní to nebylo ono, že no jo? No, protože Martin si s tebou nerozhrál veškerý hry. Hra Martina a Anděly spočívala v tom, že si hráli přes zavřený dveře. Co dělá ten druhý ve volném čase, že jo? Tak ty máš ty kroužky a vaříš. Ty žádnej volný čas jde. No, Anděla. Tak, skončila taneční. To bylo strašný, to bych radši nedělala. Já jsem do taneční chodila, bylo to úžasné. No hele, ten kurz byl dobrý, ale pak nám ho zrušil, já jsem musela chodit jako v jiný den, víš, a pak byly jako blbý lidi. Má scouting? Vede ještě pořád světlušky, nebo už scoutky? Ne, máme scoutky. Takže už vede scoutky, dále dělá brigádu a prodává, vím, že boty, jestli prodává i věci, nevím, protože... Já tam nic nevím, ale jakože prodávat bych to asi měla umět. Hodně svého volného času věnuje taky svému přítelovi. Vlastně všechno. On se to vůbec neváží. Nic. On tu není. To koukáme jenom. Na strom. Jaká je velikost boty toho druhého? Já řekl 41 typů. No jo. 40-41. A teď já, viděla jsi někdy Titanic? No hele, vždycky, když přijde člověk, že chce boty velký, tak mu řeknu, že ty si koupíš ty největší, co mají v obchodě a rozchodíš je, aby se rozčlápli. Tak si to nosil. Cože, to jsem nikdy neudělal. Tak ano, to jsi dělal. To se nepamatuju. Že jsi vždycky čekal, až se ti rozšlápnou. Ne, ty jsi přišel domů, já mám nový boty, ale ještě se toho nevejdu. Jo, budeme se trošku roztáhnout. Já nevím, ty máš tak 48. Jo, je to tak, 47, 48. Fakt jo, já jsem dobrá. Zima nebo léto? Myslím, že tady se na odpovědi absolutně shodneme. Můžeme to říct jednohlasně na tři, jo? Ne, jako 3, 2, 1, 5. 3, 2, 1, 5. Jaro. Léto. Cože? Jaro nebo, tady je léto nebo zima? Já léto nesnáším, zimu taky ne, tak já bych barem. V létě je moc... Léto nebo zima? Asi léto radši. Léto, vidíte to. Na co se díváš první na holkách, prosím? Ty jsi hrozný romantik, jsi první koukáš na obličeje, na oči. Bože, ona měla krku krýho, je to tak. Naše má krásný modrý oči, to je moje manželka. No ale pak to je jiný vnady, že jo? Dobře, tak se kouknu na oči a pak se kouknu na ty úsměv. Druhý oči. Na úsměv, holky se tak krásně smějí. Dobře, a na to si myslím, že se koukám první.
na zadek. Ne, jako nechápu, jak se nějaký holky můžou koukat na zadek, když to je úplně jako normální, nic zadek, a proč by si je okolo měl obdivovat? Tak na co koukáš, na ruce, jestli je máš špinavý? Ne, na to taky nekoukám. Tak na nechty, jestli nemáš špinavý? Ne. Ne, ty taková nejsi, ty jsi pohodová, ty se koukneš taky na ty oči, jaký má. Hele, mě jako první třeba, mě jako první zaujme obličej. A pak se kouknu, že je třeba tlustý a mě to nevadí, že má hezký obličej. Co s ní je? Štěpánek, který tam nejseš, neboli ty stromy, koukneš se na mě. Jo, do toho, hezky se směje. Ne, tak do toho bych se nezamilovala, kdybych ho viděla v metru, to je o to, že co znám, sorry. Ale ty to víš, teď že by se... Teď špeky miluješ. Ale já neříkám o špecích, já říkám o tvůj obličej. Začíná mít žíže. Tak se napij. Ale to bude vidět. Dělej. Popište se navzájem jedním slovem. No, každý řekne to slovo. 3, 2, 1. Šílená. Nejlepší. A ty jsi šílená. Nejlepší. A ty jsi šílená. Já vím, že jsem šílená. Já vím, že jsem šílená. Tak, a ty... Ahoj.